Pavučina lží. Rudá hvězda na místě. Míří na jih. Náklad na palubě. Kyjev, Ukrajina, před 12 roky. Stěpanenko je tady. Vydrž. У тебя есть адрес банка? Да. Kurva. Код у тебя? Вот. Никому не передавай адрес. Stěpanenko není sám. Opakuji, není. Hvězda to koupila, pošlete zálohu! Majte náklad. Kde je kurva záloha? Olgo, to jsem já! Martine, Dobrý, co tady děláš? zůstaň tu, rozumíš? Dej mě sumku. Hoď sem tu tašku. Pustý. Ты слышишь, что я тебе говорю? Dostaneš ji, až ji pustíš. Я сейчас убью эту чертову суку! Ne, ne. No! Ну, давай! Peckham, Londýn, současnost. Dvacet minut. Připravený? Jo, jsem.
Co to máš? Avokádový salát s jogurtem. Jsem na detoxu. Seš na detoxu? A jakým? Je ti 12. Je to skvělý. Pročistí to tělo, zlepší to mysl, celkový pocit a život. Všechno se změní k lepšímu. Má to velkou moc, rozumíš? Promiň, jestli tě nudím. Co jsi říkala? To je fuk. Poslyš, tenhle Richie May je dobrý na dálku, ale jsi silnější. Je mazaný. Bude si tě držet na dílku paže. Musíš využít nohy, držet si odstup a počkat si. A až se unaví, tak ho složíš. Liz, udělám to, co vždycky. Naběhnu na něj a umlátím ho. Tak to ale nepůjde. O to se nestarej, nech to na mě. Určitě. Jasně, že jo. A vůbec, co je to za otázky, běž. Uvidíme se. Kurz na příští zápas? Bully Boy 2,8, Richie May 1,9. 2,8 na Bula. To je vtip? Richie May vyhrál poslední Grand Prix. Nakopal prdel Flyovi a málem udusil Newmana. Bully Boy by měl mít přes 3. Říkám 2,8. A minimální vklad? 50. No, to jste teda grandi. Tady je 500. Richie May. Nemá na něj. Ani náhodou. Připraven? Připraven? Boj! Zapáka! Zapáka! Co jsem říkala, zapoj nohy! Tati! Tati! Můžeš bojovat? Můžeš? Jsi připravený? Tak jo, jsem dobrý! Dej to! Už to! Je čas vzdát to! Tati! Tati! V pořádku. Prodám ho. Víc štěstí příště, Bully Boy. Co to kurva je? Vsadila jsi proti mně? Varovala jsem tě, ale ty jsi neposlouchal. Proč jsi to udělala? No? Nevím, co to s tebou teď je, ale ty se nesoustředíš.
Můžeš? A soustřeď se. Přemýšlela jsem. Líbí se ti tu, co? Jde to. Nechci se věčně stěhovat. Mohli bychom tu zůstat, otevřít restauraci nebo něco. Co myslíš? Víš, co si myslím, Liz? Měli bychom jít dál. Ne? Děláme to tak, ty a já. Jsme tým. Ale proč? Ty se zas nesoustředíš, co? Pamatuješ, co jsem říkal o míření? K tomu jsou tady mířidla. Jo? Nekoukej na terč, ten je v pozadí. Nevostrej. Míříš na něj, ale soustředíš se tady na mířidla, jo? Tak ještě jednou. Pojď na to. Chci na podzim zas do školy. Co? Liz, co tohle zase mělo být? Soustřeď se. Musíme myslet na budoucnost. Musíme mít zaměstnání. Chceš skončit v kanceláři? Ale jdi. To neříkám. Můžu být třeba spisovatelka, umělkyně. Jo, jasně. Svět potřebuje dalšího umělce, což kemrá o prachy. Prosím, plaťte mi za moje niterní pocity. Co jsem tě učil, Liz? Že máš být nezávislá, nespolíhat se na cizí. Abych byla nezávislá, musím něco umět. Umíš toho spoustu. Naučil jsem tě všechno. Po létě začnu chodit do školy. Jasný? Policie vyšetřuje náhlé onemocnění ruského opozičního aktivisty Sergeje Skuratova. Skuratova a jeho ženu našli v bezvědomí v neděli v Central Parku v New Yorku poté, co se zúčastnili mezinárodního summitu na téma vývoje v Rusku. Je to významný incident. Zjistili jsme, že se jedná o pokus o vraždu podáním nervového jedu. Nehodla... Liz, musím do práce. Liz, jdu do práce. Vrátím se později, jo? Ohřej si pizzu, jo? Zasmražená pizza. Ty jsi mě neposlouchala, když jsem ti říkala, že jsem na detoxu? Tak jo, chlapi, končíme. Dost! Řekl jsem už dost! Dost! Stačí! Vypadni, kurva! Co to, kurva, mělo být? Chceš tady mít policajty? Promiň, kámo. Poslouchej mě. Dej se, kurva, do kupy. Rozuměl jsi? Jsem v klidu. Tak jo, další. Působivá ukázka zvládnutí steku. Martin. Vaši kabelku. Víte, že v steku vždycky předchází nějaká bolest? Co kdyby se radši starala o sebe, co? Další. To právě dělám. Promluvme si. Vaši. Měla byste být opatrnější na svý věci, paní Stěpáňanková. Zajímavý jméno. Vy jste Ruska? Ukrajinka. Pamatujete mého otce Jegora? Nebo ne? Dělali jste spolu. Gazeta Kyjev, je to 12 let. Říkal, že jste nejlepší reportér, co potkal. Myslím, že si mě s někým pletete. Tohle je selfie z jeho telefonu.
pár dní potom, co to fotil, zemřel. Můj otec, jeho kolegyně Olga a tady vy, ne? Jak jsi mě našla? Jsem novinářka. Jako můj otec. A co chceš? To samé, co můj otec. Nic se nezměnilo, co zemřel. Viděl z poslední době zprávy? To, co se stalo otci, byla tragédie. Musím najít ty soubory. Na zem! Sašo! Martine, ty starý lišáku, konečně jsi tady. Dlouho jsme se neviděli. Máš se, Trevore? Už tě zase žena vyhodila z domu? Nebo CIA chce začít válku? Jen si chci pokecat se starým kámošem. Sedneš si? Našli jste pivo? Těší mě. John Edwards. MI6. Jste známej. Krvácíš? Neměj strach. Nic vážného, jen malej intranazální tumor. Jsem tam zlobý. Jen si nějak nemůžu najít čas, aby mi to vyřízli. No to bys asi měl. Jeden nikdy neví. Co tu vlastně chcete takhle v noci? Tak jo, pojďme k věci. Dělá nám starost to tvý rande, tedy spíš to, o čem jste si to vy dva povídali. Nevím, co ode mě chceš slyšet, Trevore. Dělám vyhazovače a je normální, když mluvím s hosty. Když jsi odcházel z MI6, měli jsme dohodu. Ty se nebudeš plíst do našich věcí a my zase do tvých. Tehdy jsem ti řekl, že když to porušíš, vyřídím tě. Takže mluvila o těch souborech? Je to už 12 let. Proč to kurva vytahuješ? Ty víš, že to Rusáci mají ty soubory. Mise byla neúspěšná. To jo. Ale teď to vypadá, že ve skutečnosti to bylo jinak. Prosím, pouč mě. Máme o vás strach, Martine. Máte strach o mě?
Najdou si vás. V Hiltonu včera ráno měl méně štěstí než vy. Kdo to byl? Jeden z našich. Dostal se k ní blízko. Zaskočili ho. V sázce je víc než dřív. Rusové už několikrát použili nervový jed v UK, ale teď to udělali na našem hřišti. Považujeme to za válečný akt. Spolupracuj, Martine, a ochráníme tě. Jinak, no, mohl bys o ten svůj úsměv přijít taky. Tati. Lis, vrať se do postele. Do postele. Liso. Naposledy jsem tě viděl, když jsi ještě nosila plíny. Nemůžu spát. Hned se vrať do postele, zlato. Máš pěknou dceru. Jak vyrostla. Vypadá úplně jako matka. Já vypadám jako já. Martine, já chápu, že Rusové jsou ti asi u zadku, ale uvědomuješ si, že ty soubory nejspíš odhalí toho hajzla, co nás zradil v Kyjevě? Jestli najdem krysu v síti, tak slibuju, půjde před popravčí četu. Co pak nechceš vědět, kdo může za smrt její matky? Mama měla nehodu. Nehodu? Trevore. V autě. Ty jsi jí to neřekl? To už stačilo. Vypadni. Liso! Liso! Mysli na toho zrádce. Co pak ty nechceš přispět k jeho dopadení? Trevore, už jsem ti to říkal. Skončil jsem. Vyspáni už! Tak jo. Když se mi budeš chtít s něčím svěřit, víš, kde mě hledat. Rád jsem tě viděl. Promiň, Liso. Chtěl jsem ti to říct. Běž pryč. Liso, zlato, jen mě vyslechni, prosím. Lhal si mi. Chtěl jsem ti to říct, až budeš starší. Jdi pryč. Nech mě bej. Prosím, zlato, jen... Lhal si mi. Slib mi, že to vždycky bude takhle. Slib to. Slibuju ti to. Slibuju. Nevěřím ti. Dnes převzali vyšetřování americké protiteroristické složky. Všeobecně se má za to, že manželé Skuratovovi byli otráveni. Armádní toxikologové došli k závěru, že to Kreml s největší pravděpodobností stojí za tímto odporným teroristickým činem spáchaným na americké půdě. Liz, zbal si, prosím. Co? Odjíždíme. Proč musíme odjet? Tati! Udělej, co říkám, ano. Nechci odjet. Chci zůstat tady. Proč je to vždycky? Nemám čas se s tebou hádat, prostě si zbal. Сюда его.
Skvělé. Ukázkový profil tajného agenta. To stačilo, ano. Cokoliv chcete vědět. Chci ty soubory. Soubory? O čem to mluvíte? Kde je schovává? To vy máte ty soubory. Viděl jsem na vlastní oči chlapíka, co tu tašku odnes. Ne! Kurva! Možná tohle ti osvěží paměť. Tak jo. Dobře. Saša, ta ví, kde jsou. Může je sehnat. Myslí, že jsem novinář. Že jsem dělal s jejím otcem. To víte, ne? Já vám je seženu. Seženeš je? Ano. Файлы и журналистка. 24 часа. Chci soubory i tu reportérku. Mrtvou nebo živou, to je fuk. Máš 24 hodin. Liso, tvůj otec pro mě schání dárek. Když budeš hodná, tak já taky. Můžeš si objednat cukroví, hranolky, nějakou limonádu, ano? Chtěla bych ovocný smoothie. Jahody, borůvky, maliny a 2 hrnky špenátu. Принеси ей ягодный смузи. Máš ráda animáky?
parkoval na Shaftesbury Avenue v Soho. Maximilian Club. Jde dovnitř. Prověř to. Když řeknu, že jsem skončil, tak jsem skončil. Kámo. Čau. Maxim je tu. Kdo se ptá? Řekni mu, že je tady Bully Boy. Páni, Bully Boy. Sedej. Koňak? Nechci. Tak. Co tě přivádí uprostřed noci? Můžeme mluvit obchodně? Jo, ještě. Mluv. Chystám se na zápas s jedním Arméncem. A je zvláštní, že Rusáci tvrdí, že Arménec přitom natáhne bačkory. Bačkory? Jakože umře? Je do toho taky namočená jedna holka, Ukrajinka. Blond vlasy na krku má Fénixe. Prej je novinářka. Nevíte o ní něco? Proč bych měl? No, protože tohle měla u sebe. A co? Co kdybys už přestal s těma sračkama, Maxime? Kde je? Ten tón se mi nelíbí, Bully Boy. Seď teď. V klidu. Jak jsi tu sem kurva dostal? Byla za tebou, že jo? Tak mě našla. Jsi chodící mrtvola. Vyndej telefon. Vyndej ten posranej telefon, nebudu to opakovat, dělej. Je příliš blízko, nemůže udeřit, tak mu zneškodní ruce a zároveň ho odtlačuje pryč. Vidíte, jak Spence tlačí do provazů? Pro bojovníky složitá situace, zvlášť pro Seana Spence. Myslíš, že ten dravej Joe vyhraje? Určitě. Vsadila bych na to. 70-30, nejmíň. A je to tady. To bolí. Co jsem říkala? Kéž bych si na to vsadila. Sázíš peníze? Chci ti jen pomoct.
Tvůj otec byl přítel. Nedopustím, aby tě potkalo to samý. Tvůj telefon. Proč? Jak bych tě asi našel? Tady. Bezpečnej. Chápeš, proti komu jdeme? Nemám strach. Chci, aby to vyšlo najevo. Chceš pomstít otce? Jo. I ty ostatní. Našla jsem tenhle deník. Poslední záznam je o setkání s Rudou hvězdou. Měla informace o chemickém zbrojním programu. Získala vzorec novičoku. Dokonce měla mít i vzorky. To mi otec neřekl. Věděla, že nosit ty soubory na setkání je riziko. Uložila je v bance. Jsou v bance? Ano. Jaký bance, Sašo? Jsem jediná, kdo to ví. Adresa banky byla v deníku. Spálila jsem ho. Rudá hvězda měla otci dát kód k bezpečnostní schránce. Kurva. Moc chytrý. Pomůžeš mi ten kód získat? No do prdele, to tady spíš ve službě, he? Nech to zvonit. Otoč se, nedívej se na mě. Ukaž ruce. Kdo jste? O to se nestarej. Naloguj se do CIA. My jsme jen obchodní společnost, nevím, co si Jestli myslíte. nechceš, aby se tvůj mozek rozprsk na monitor, uděláš to. No, co to děláš? Co to děláš? Znám tuhle hru. Máš pravý heslo a falešný, co? Něco ti teď navrhnu, zadej tam to pravý. Dobře, operace Rudá hvězda, chci vidět všechno. Divu 12 let zpátky, Kyjev. Dobře. Tady zastav. Vpravo dole. Detail žlutý papír. Jo? Venku zastavila dodávka. Ozbrojenci. Zmiz odtamtud. Je to zašifrovaný, nemám přístup. Vytiskni to celý. Tiskne to nebo ne? Jo, jede to. No tak. Vstávej, pohyb! Kde je úniková cesta? Cože? Posraná cesta! Tam za stěnou. Takhle! Martine? Co se děje? Mám tu rukojmí. Martine, můžeme si promluvit, co ty na to? Jestli máš zbraň, tak ji zahoď. Nechceme nikomu ublížit. Slyšíš mě? Martine? Martine, jdu dovnitř. Dva, za ním, hned.
Hra skončila. Pomalu vstaň. Skončil jsi. Jeden za ním. Co jsi tam dělal? Jeď! Kreml, Moskva, Rusko. Прошло 10 часов. Надави на него. Да, я все выполню. Takže po nás jdou MI6 a CIA? To není hlavním problémem. Jseš jiný než novináři, co jsem potkala. Protože jsem nejlepší? Neříkal to otec? Kurva! Co se děje? Změnili šifru. Martine! Jsi oklíčený. Vyjdi ven s rukama nad hlavou. Použijem sílu. Poslední varování. Dobře. Moc dobře. A teď ke mně. Pomalu. Všichni hned odhodí zbraně. Slyšíte, nebo ho zabiju? Soubory, co hledáte, jsou v bance. Kód ke schránce zná tady Martin. On jedinej ho ví. Takže teď co? Mám mu vystřelit mozek? To by zlomilo moje srdce, drahá Sašo. Tak mám? Kriste, pane Trevore! Řekni jim, ať odhodí zbraně. Hned. No tak, prosím.
Jsem jediná, kdo ví, kde ta banka je. Uklidni se. 3. Blafuješ. 2. Sašo, co to děláš? Jedna. Tak jo. Říkal jsem, že pro ty soubory udělá cokoliv. Vstávej! Co chtěl? Vypadalo to, že vy dva se dobře znáte. Kdo? Nehraj si se mnou, Martine. Víš dobře, o kom mluvím. Zajímala ho rukou psaná věta na žlutým papíře. Ale vytiskl jsem jen šifrovanou verzi. Vím, máš spoustu otázek, ale musíš mi prostě věřit. Kdy se šifra aktualizovala? Před půl rokem. Dobře, takže nemá, co hledal. Jedno mi věř, jsem vyděšený jako ty. Nejsem vyděšená. Prověřoval to někdy někdo? Jo, ale to číslo není nikde registrovaný. Čau, kámo, chceš se projet? To není telefon, to je ten kód ke schránce. Vytiskni to. Co uděláme teď? Máš kreditku? Jo. Vyndej ji. Nastavíme past. Past? Jo, Trevor má kód ke schránce, tak ho přivedem k pokladu. Kde je? Blízko. Zmizel. Oh, pardon. Promiňte. Pardon, asi bych měl dávat větší pozor, že? Promiňte. Je britský. Nevadí to? Máme je. Saša koupila 2 letenky do Moskvy. Hotel mají v centru. Obvolám pár lidí. Zbytečný. Neletěj do Moskvy. Tak blbej není. Prověř odlety z každého letiště v okruhu 100 mil. Zda v nich necestuje Saša Stěpaněková. Podívej se i na vlaky. A co Martin? Vážně myslíš, že cestuje pod svým jménem? Chci tu mít záběry bezpečnostních kamer ze všech letišť v Londýně. Hezký. Ten je váš? Náramek. Nyní už je zřejmé, že Sergej Skuratov a jeho žena Julia byli otráveni nervově paralytickou látkou, kterou Rusko vyvinulo v minulosti. Jedná se o sloučeninu známou pod označením Novičok. Doufám, že pro mě máš dobré zprávy. Už vím, kde soubory jsou. Potřebuju víc času. Poslyš, jestli mě chceš podrazit, tak se ti to nepovede. Rozuměl jsi mi? Nikdo nikoho nepodrazí, jasný? Jsou v Kyjevě. Právě tam se Sašou míříme. Jsme blízko. Potřebuju jen čas. Jak mám vědět, že je to pravda? Chceš ty soubory? Pozdrav svého otce. Zlatíčko, jsi v pořádku? Jak to jde? No, asi dobře. Teď mi dělají pedikuru.
Kdy přijedeš? To stačí. Chci s ním ještě mluvit. Stýská se mi. Určitě ano. Vy nemáte děti, co? Kdyby ano, nedělala byste tohle. Ty myslíš, že mě znáš? Děti vás budou nenávidět. Ty si o sobě myslíš, jak jsi chytrá, co? Dobře, povím ti příběh o tvém otci a tvojí matce. Víš, co udělal? Otec matce namluvil, že je novinář. Že ji miluje. Ve skutečnosti byl špion. Takže se ptám, slečno chytrá, co pro něj znamenáš? Možná jen nehodu. Nebo snad dobré krytí. Víte, hovno! Já jsem plod lásky, táta to říkal. Tak jo, končíme. Nechci zmeškat odlet. Bingo, letí do Kyjeva. Výborně. Spojte se s našimi přáteli na Ukrajině. Chtějte plukovníka Zelenka a pošlete mu fotku. Chci, aby je nepustili z očí. Jdeme. Pohni zadkem, dělej. Letiště Borispil, Kyjev, Ukrajina. Chceme počet auto. Děje se něco? Nebyla jsem tu, co umřel. Chemický zbrojní program jsme ukončili v roce 1992. Zlikvidovali jsme veškeré chemické zbraně, které Martine, se na území podívej. Ruska nacházely. Zároveň ale budeme velice bedlivě sledovat vývoj této provokace proti Rusku. I my chceme přirozeně poznat pravdu. Ruská pozice je čím dál víc bizarnější. Víš, co bude dál? Začnou obvinovat Američany. Připomínáš mi otce. Tvůj otec byl odvážný a tvrdohlavý. Asi jako ty. Proč jsi opustil Kyjev? Někoho jsem ztratil. Ženu? Umřela. Nikdy nemíchej práci se vztahy, Martine. Vede to k nezdaru. Pamatuj si to. To nechceme. Měla pravdu. Vyhrál knockoutem ve 3. kole. Jak jsi to věděla? Co
se stalo matce? Zapomeň na to. Ne. Pověz, chci to vědět. Nemůžu ti to říct. Zeptej se otce. Pověz. Tvá matka se ocitla v nebezpečí. Tvůj otec se ji snažil zachránit. Zasáhli jí. Zasáhli? Kulkou. A kdo? To on? Byla to nehoda, Liso. Promiňte, nejsem u telefonu. Zanechte mi zprávu. Jsem v Kyjevě a čekám na zavolání. Zatím je to dobrý. Seš na to připravená? Доброго дня. Чим можу допомогти? Я би хотіла забрати речі з свого сейфу. Ваші документи, будь ласка. Одну хвилинку. Доброго дня, пані Степаненко. Прошу за мною. Доброго ранку. Доброго ранку, відчиніть нам, будь ласка. Спершу вводите номер вашого сейфу, а потім код. Я не буду вам заважати, а якщо знадобиться моя допомога, я буду поруч. Дякую. У вас 15 хвилин. První chodba vlevo za bezpečnostní bránou, dolů po schodech, druhá vpravo. Tak třetí vpravo, je tam strážník. Jo. Pásta sklapla. Zůstaň, Kresi. Проведіть мене до депозитарію. Щось сталося? До депозитарію. Проведіть мене.
Так, звичайно. Ідіть за мною. Ваша перепустка. Без перепустки не можна. Стоп. Co se děje? No, postaráme se o to, pane, hned to bude. Ne. Kde je trezor? Máme tu nouzovou situaci, pane. Chci do toho posranýho trezoru. Teď už je to na mě. Čekajme to. To je od tebe hezký, že jsi přišel, Trevore. Ale, jseš už nějak čitelný, kámo. Zastřel jej, když budeš muset. Dovnitř. Hezký od tebe, že jsi to dovez osobně. Zadej ten kód, vím, že ho znáš. To mě přeceňuješ. Mám tě prohledat. To je co, Martin? Obchod s Rusama? Tvoje mstá bejvalýmu zaměstnavateli? Co? Tak dělej. Tvá nová přítelkyně si tě získala pro věc lidu? Nebo si spojil příjemné s užitečným? Dost, už žádný sračky, otevři to. Nedělal bych to být tebou. Co když je to past? Zamysli se. Rudá hvězda byla z FSB. Třeba nás chtěla dostat. Zadrž! Je tam novičok. Sašo. Dobrý. Ruce nahoru! Zpátky, pěkně až na konec chodby. Dělejte, nebo ho kurva sejmu. Podepsal jsi rozsudek smrti. Tajná služba po vás teď půjde. Myslíš, jo? Asi to jsme. Ty, Sašo, věříš mu? Jako tvůj otec? Víš, 12 let? Vypadá to zle. To nic. Kulka prošla skrz klika. Ukrajinská medicína. Ta nejlepší. Budeš štípat, ale jsi velký, ne? Dělej. Sašo, co to děláš? Jsi jeden z nich. Vysvětlím to. Ani hnout! Střelím tě! Když zastřelíš mě, zabiješ i mou dceru. Mají ji Rusové. Ani hnout! Jen posraný lži. Je to pravda. Dáš mi to, viď? Závisí na tom její život. Vím, že chceš odhalit ty, co zabili otce, chápu to.
Vážně jo. Ale co pak účel světí prostředky? Vážně si myslíš, že ti věřím? Zkus se nad tím zamyslet. Obětoval by tvůj otec život malé holčičky? Ty víš hovno o mém otci! Nikdy nemíchej práci se vztahy, Martine. Dostaň je pryč. Pryč. Pryč, slibuješ? Slibuješ? Vede to k nezdaru. Vede to k nezdaru. Neúspěch nechceme. Nechceme. Nikdy nemíchej práci se vztahy. Nikdy. Nikdy, Martine. Vede to k nezdaru. K nezdaru. Neúspěch. Dostaň je pryč. Pryč, slibuješ? Jo? Martine? Máš to pro mě? Jo. Jo, mám to. Soubory a novinářku? Jo. Jo, dej mi list. To je tvůj otec. Tati. Kdy pro mě přijedeš? Miluju tě, zlatičko. Tati, zníš divně. Pamatuj si, že tě miluju, ano? Tati, mám se o tebe bát? Tak jo, Martine. Setkáme se v 10. Žádný triky. Proč mi chceš kazit den? Potřebuju pomoc. Martin Baxter chce pomoc? Tak to je dobrý. Držej, Rusové mají lisu a zabijou ji. Jestli jim ten kufřík nedám do 10 večer, je mrtvá. A kde je? Vyjebala s tebou, co? A ty teď chceš, abych ti pomohl? Chceš to, abys to dal Rusům? Nabídka pořád platí. Ale víš, jak se to hraje? Řekni, kde jsi. Martine? Slečno, co to tu? Potřebuju vědět, jestli máte v autech Hele, asi lokátory. bychom měli Smlčí, kurva! Odejděte. Máte v autech Co lokátory? tady děláš? Okamžitě, kurva, najděte, co Dobře. chci. Hned. Jmenuje se Taylor. Elson Jamie Taylor. Je zaparkované na hlavním nádraží.
Pardon. Vedl sis moc dobře. Využil jsi všechny svý schopnosti, aby se získal, co chceme. Vím, že k té novinářce něco cítíš, ale ona není důležitá. Jen nezbytná ztráta. Zkouška, raz, dva, slyšíte mě? Zkouška. Teď záleží jen na tobě, naší dceři a naší misi. Moc tě miluju, Martine. Nemám zbraň. Vyndám z kapsy telefon, dobře? Říkala jsem ti žádný kurva triky. Pošlu ti odkaz. Je to odkaz na streamované video, otevři ho. Soubory jsou v kufříku. Až bude Lisa v bezpečí, pošlu adresu. Slyšíte? Саша, я слышала, у тебя для меня приятный подарок. To byl náramek mojí dcery. Co tu stojí? Máša. Děkuju. Teď běž. Отведи ее. Brzo bude po všem, zlatíčko. Slibuju. Он чист! Ulice Saxa Hasenka 97, první patro. Едьте вместе.
Она пуста. Что? У нее нет патронов. Jseš v pořádku? Martine, ty víš, co chci. Mám to. Nedělej to, Martine! Zveřejni ty soubory! Ať už se stane cokoliv. Zůstaň tady, zlatíčko. Tati, ne. Ne. Zůstaň tady. Tati! Ne! Nech ji jít! A já ti ho hodím. Hoď sem ten posranej kufr! Nedělej to! На колени. Я сказала, на колени. Передавай своему папаше привет. Liso, jsi v pořádku? Liso. Musíme s ním k doktorovi. Sašo, vem ten kufr a pomalu ke mně. Není kam utíct.
Ahoj, tati. Jsem tady. Tati. Dobrý? Jsem dobrý. Už jo, když tě vidím. Jak se k tobě chová tvoje pěstounka? Dobře. Jo? K obědu mi dělá polívku. Boršč. Je dobrý. Koupila jsem jí televizi. Taky laptop. Jo? Její dcera Marina žije v Moldávii, takže teď spolu můžou četovat. Marina je moc milá. Momentík. Koupila si televizi a laptop. Kde si na to vzala? Vydělala. Vydělala. No, ta ruská paní byla trochu divná. Celá říčná do sázení, ale o boxu nevěděla nic. Tak jsem jí nabídla služby. 50-50. Šla jsi s ní do Holportu. Jo. Já tipy, ona peníze. Vyhráli jsme. Docela hodně. Byla to vždycky nejchytřejší. Pojď ke mně. Chyběla jsi. Chyběla. Tati. Jo. Řekla mi, co se stalo mámě. Že jsi ji chtěl zachránit. Že to byla nehoda. Já prostě nevěděl, jak ti to říct. Nechtěl jsem, abys mě nenáviděla. To je dobrý, tati. Dobrý. Nebyl jsem nejlepší otec, co? Tak zlý to nebylo. Miluju tě. Já tebe taky. My jsme tým. Ty a já. Tým. To jsme. Tak si, letiště Borispil. Rychle pryč z toho Zapadákova. Liso, jsi v pořádku? Vzpomínáte si na to jméno? To je jen kopie, originál je na bezpečném místě. Jestli se něco stane mně nebo otci, dostane se ke správným lidem. Vím, že ho odsud dostanete. Drahá Liso, doufám, že se ti vede dobře a pěstounka se o tebe dobře stará. Navždy ti budu vděčná, že jsi mi zachránila život. V téhle obálce najdeš jméno double agenta v síti CIA a MI6. Prosím, buď opatrná. Pamatuj, kdo chce s vlky býti, musí s nimi výti. Tvá kamarádka Saša Stěpaněnková. Zveřejnění tajných souborů na internetu vedlo v Rusku k největším protestům za poslední roky. Sašo Stěpaněnková, vy jste tyhle soubory zveřejnila. První reakce Kremlu byla, že se jedná o fake news. Co nám k tomu řeknete? Jestli je to fake news, tak proč neumožní inspektorům přístup do laboratoří ve středním Rusku? Je to jak za dob komunismu. Program likvidace byl zacílen na opoziční aktivisty a novináře, jako byl můj otec. Ale to není jen ruský problém. Koncept objektivní pravdy je ohrožen vlastně všude. Proto je důležité, abychom my, novináři ve světě, drželi spolu.
Spolu za svobodu projevu. Pokud ne, lži budou tvořit dějiny. Jak je, Liz? Dobrý. Máš hlad? Jo. Jo? Co ta novinařina? Je to asi dost náročný, ne? Ani nevím. Je to hlavně práce v kanclu, když to vezmeš kolem a kolem, nejvíc sedíš u počítače. Jo, ale můžeš cestovat, poznávat lidi a tak. Cestovat? Jo. A kolik platí? Ale Liz, nejde jen o peníze, ne? Mohla bych psát o boxu. Jo, mohla. A také bys mohla psát, já nevím, o baletu? Kuchyň zavíráme v 11. Otvíráme zítra. Феникс на позиции. Выполняй. V českém znění Jakub Sajc, Anežka Sajcová, Viktorie Taberiová, Ladislav Cigánek, Kateřina Peřinová, Pavel Vondra a další. České znění připravili Jiří Pondělíček mladší, Zdeněk Buk, Dušan Lippert a Pavel Pokorný. Ve studiu Grant vyrobila Polmedia 2020.